Milé dámy a pánové, trenérky a trenéři, rodiče a hráči a fotbaloví srdcaři, před námi je další díl podcastu Klička s klečkou. I v příštích minutách budeme opět kličkovat ve světě mládežnického fotbalu. S mými hosty diskutujeme o tématu dlouhodobého rozvoje hráčů a trenérů, ale taky popisujeme okolí a prostředí, ve kterém se rozvoj realizuje. Uslyšíte odborníky, trenéry, agenty, skauty, rodiče, specialisty a také zajímavé osobnosti. Partnerem dnešního dílu podcastu je výrobce přenosných skládacích fotbalových minibranek Bazoka Goals, již aktuální nabídku najdete na našem webu www.modernifotbal.cz. A rovnou můžeme přejít k našeho dnešního hosta. Tím je doktor Pavel Suchánek, odborník na výživu, výzkumný a vývojový pracovník Institutu klinické a experimentální medicíny IKEM. Lektor sportovní výživy trenérů UFA a dalších trenérských licencí, školitel sportovních lékařů fotbalové asociace České republiky Fačer, odborný garant a spoluzakladatel nutričních poraden Fitbeam, Institutu dietologie a výživy, odborný garant pobytu zaměřených na změnu životního stylu a zdravého hubnutí v rezortu Svatá Kateřina a také autor mnoha publikací a odborných sdělení. Kdyby něco chybělo, můžete mi Pavel doplnit. Dobrý den, vítejte v našem podcastu. Dobrý den Aktivní sportovec, to bych chtěl zdůraznit. Skvělý. <laughs> tak já to beru z toho odborného hlediska. Koníčky nechme potom na pozici. Ale děkuji děkuji za dobu. Dělám to jiným. tak intenzivně, že už nemám pocit, že je to koníček. <laughs> a, tak vypadáte, že jste ve formě. A, my se známe skoro už 15 let, tuším. Já myslím, že že můžu říct, že pan Suchanek vypadá skvěle. A teď je otázka, jestli to je tím tréninkem, anebo tím stravováním. Obojí. Obojí, jasně, jasně. Uh, hned na úvod. Uh, jaký je aktuální stav naší společnosti? Média nás bombardují čísly o ohromném nárůstu počtu obezních dětí. Především po covidu. Co je na tom pravdy? Je to bohužel smutná pravda, protože covid rozbil něco, čemu se říká pozitivní stereotyp. Vím, že v pondělí odpoledne jsem šel na trénink, v úterý dopoledne jsem měl školu a tělocvik a v sobotu byly zápasy. Tohle všechno se prostě rozbilo a spousta dětí zůstala doma, nemohli se společně scházet na sportu, nemohli se navzájem pozbuzovat, nemohli se potkávat, rozbily se sociální vazby a všechno se to přeneslo do virtuálního prostoru a najednou ty děti poznali, že jako není úplně špatný být u té obrazovky a vlastně nic nedělat. E, najednou, je, najednou zjistili, že to není špatný nemít ty unavený svaly, nemít ty propocený trička, že můžu si u té obrazovky a pořád takzvaně snekovat po každý hodině. Takže dneska víme, že třeba 30% dětí se k tomu sportu prostě už nevrátilo, že dneska jsou i menší vesničky a větší, větší vesničky, které nejsou schopní poskládat v některých věkových kategoriích prostě fotbalový mužstva, i když to byli schopní zvládnout ještě před covidem naprosto bez problémů. Vidíme, že nárůst té obezity byl o 10% za dva roky, což je šílený číslo, to normálně trvá, to trvá do někdy 15, někdy 20 let, tak tady jsme to stihli za dva roky. No a obrovsky se na, navýšlo procento dětí, který už nemá chuť do té pohybové aktivity a nemá vůbec jako motivaci k té pohybové aktivitě, protože zjistilo, že v tom virtuálním světě se dá dělat spousta věcí. Taky mi to nabízí ty odměny a taky vlastně můžu být úspěšný a přitom se jako nezapotím. Jo. To znamená, narazili jsme na něco, čemu říkám přirozená lenost a u někoho to prostě převážilo natolik, že si řekl, že já už se k tomu sportu vracet nebudu. A je to strašný průšvih. Řeknu to doslova do písmene strašný průšvih. když si uvědomíte, že obézní dítě je skoro z 80% pravděpodobnost, pokud má, zejména pokud má obézní rodiče, že bude v dospělosti také obézní a že obézní pacient má například sedmkrát vyšší čerpání zdravotního pojištění než člověk s normální hmotností, tak když si vezmete, že ten za dva roky nárůst o 10%, tak pro ten zdravotní systém to bude za pár let taková nálož, že to nebudeme schopni ufinancovat. Už jenom z tohohle důvodu. Tak to je strašný úvod. Nicméně máme tady stovky tisíc sportujících dětí organizovaných v klubech nebo v různých institucích. A než se k tomu tématu dostaneme, co jste měl dneska k snídaní a k obědu? Tak snídaně jsem měl proteinovou kaši, potom jsem šel trénovat a potom jsem měl uh, proteinový nápoj po jednom tréninku, pak jsem měl ovocný svaz s jogurtem před druhým tréninkem a mám zase dneska dvě tréninkové jednotky a je to právě je půl druhé odpoledne. <laughs> já, já to tak trochu tušil, že tohle bude ta jako správná výživa. Já jsem začal ráno uh, pozitivně proteinovou kaší, ale k obědu jsem měl říct bramborový salát. Uh, a se nev... to nevadí. Chápu. Já teda to omlouvám dneska tím, že že nebudu na to kolo až, až zítra, tak snad zítra už zítra si to nebudu moc dovolit. Uh, dobře, pojďme, uh, pojďme se podívat na to naše téma, je uh, samozřejmě uh, výživa, stravování především sportujících dětí. Nejdříve ale obecně. Uh, vlastně, jaký význam má stravování pro růst a, a vývoj dětí obecně? nesportujících. Bavíme se obecně. Zcela nezastupitelný, protože my si pořád představujeme třeba pod pojmem bílkoviny jenom nárůst svalové hmoty, ale on to tak není. On je to i velký vliv na imunitu, on je to velký vliv na celkový rozvoj toho organismu. Vemte si, že veškerá genetická informace, která je zapsaná v naší DNA, se přepisuje do sekvence aminokeslin, což jsou taky bílkoviny. To znamená, například ty bílkoviny řídí celý ten organismus a jejich dostatek je alfa omega v současné době celého fungování organismu. Stejně tak podíl mezi těmi energetickými zdroji, jako jsou sachardy a tuchy, se prostě postupně mění, protože výrazným způsobem klesá něco, čemu se říká uh, nesportovní pohybová aktivita. Bylo to takové dřívě, že jsme potichu přišli domů, odemkli, strčili tašku za dveře a zmizeli do tmy. Jak se říká, než nás maminky zavolali, tak to dneska v podstatě ty děti neznají. A když já o tom mluvím uh, s dětmi, tak oni na mě koukají, že jsem žil prostě před 200 lety a že to se dneska neděje. To znamená, musíme uh, trošičku dohlížet i na to množství těch energetických zdrojů. Zajímavé je, že dřív se řešila třeba problematika dětské obezity jenom tím, že se řeklo, že to dítě se musí víc hýbat. Dneska už víme, že to nestačí, vzhledem k tomu, jak jsou ty potraviny levné a jak jsou energeticky bohaté a musíme zasáhnout do toho jídelníčku. A víme, že strava ovlivňuje myšlení, strava ovlivňuje fyzickou uh, kondici, ovlivňuje imunitu, ovlivňuje schopnost odpočinout si, ovlivňuje schopnost podávat dobrý výkony. To všechno ta strava uh, spolupůsobí a je... Zcela nezastupitelná, říká se, 75 až 80 úspěchu je prostě ve stravě. stravě. Jak vlastně v tom současném systému, kdy dítě samozřejmě net, jako, netráví celý čas s rodiči, ale, ale je ve školním systému a potom je třeba v tom sportovním systému, zajistit, aby dostávali vyváženou stravu? Je to vlastně vůbec jako možné v našich luzích a hájích? No bez spolupráce s rodiči to nelze. Na druhou stranu, já jsem velký zastánce školního stravování, i když samozřejmě bude vždycky mít někdo nějaký problém, že to, tam to nechutnalo, tam to nechutnalo. Na druhou stranu, pro spoustu dětí ten školní oběd je jeden z mála zdrojů pestré stravy během toho týdne. Prostě spousta rodin není schopno dělat luštění, spousta rodin není schopno dělat docela dobře ryby, spousta rodin nechce ani dělat některé druhy, některé druhy úprav, masa, zeleniny a podobně. A pro některé děti opravdu to je jedno z mála jídel, které má nějakou výživu hodnotu a je poskládáno po tak, po, na základě tzv. spotřebního koše. Pokud ty rodiče chtějí mít sportující dítě, tak prostě musí dohlížet na tu stravu. A není to tak, že, že když dítě vynechá snídaní, že to nevadí. Vadí to, protože ta snídaně je 20%. A prostě, když to vynecháte tak to přes ten den prostě nedoženete. A jdete do toho tréninku prostě nepřipravený energeticky. A potom ten trénink podle toho vypadá, ale hlavně podle toho vypadá i ta regenerace. To znamená, není možný si hrát na to, že to dítě, jako když trochu sportuje víc, než je to dvakrát v týdnu, že ta strava jako není důležitá, je důležitá. Protože já potom dítě chci ještě, aby zvládlo tu školu. Já nechci pouze, aby kopalo do čudy. Já chci, aby přišlo domů a udělalo ještě ty domácí úkoly. A pokud na to nebude mít energii, protože si vyčerpá na tom tréninku, tak ta škola podle toho bude vypadat a bude potom vypadat i ta schopnost docházet na ty tréninky, protože každý rodič vám řekne, dokud bude škola v pořádku, tak trénink není. A je to podle mě naprosto v pořádku. Tak tam prostě má být vzdělání na prvním místě. Ale pokud si, aby to dítě to všechno zvládlo, tak mu to musím vytvořit podmínky. A prostě podle mě. Povinností rodiče, kromě výchovy, čistě toho, aby to dítě nelhalo a nekradlo a podobně, je i schopnost vytvořit podmínky pro tomu dítěti k tomu, aby se vyvíjelo i v rámci té sportovní aktivity, tak, aby mu ta sportovní aktivita neškodila díky nedostatku živin. Pojďme ještě jednou zopakovat vlastně ty klíčové živiny, které by měly být součástí uh, stravy dětí uh, a mladistvých. A pojďme to říct jako lidsky, uh, ne bílkoviny, ne sacharidy, ale. Uh, ale jako trošku, jako aby se to ti lidé představili, jako co zatím je. Takže Máme neříkáme tři... asi moučný rohlík, jo? ale <laughs> naopak, co si. to teda je. Máme tři druhy energetických zdrojů, z kterých to tělo dokáže včerkat energii. Jední z nich se nazývají bílkoviny, tam patří vajíčka, mléčné výrobky, všechny druhy masa, včetně ryb. Potom docela vysoký podíl bílkovin mají třeba i ořechy a z těch rostlinných zdrojů dalších jsou to například luštěniny, ať už je to červená čočka, ať už je to cizrna a podobně. Potom samost samostatnou v podstatě jsou vajíčka, což jsou naprosto plnohodnotné potraviny i díky tomu, že ten vajíční žludek obsahuje spoustu vitaminů a, a pro mozek důležitých látek, jako je třeba lecitín. Takže to jsou ty bílkoviny. Základní funkcí bílkoviny, kromě stavby svalové hmoty, prostě tvoření svalů, tak je to i celkový vývoj toho organismu z hlediska jeho fungování, vývoj imunity, vývoj e, do výšky, růstu a v podstatě něco, čemu říkáme správný psychomotor vývoj, to znamená schopnost soustředit se, od, odpovídat tomu, co k dané věkové kategorii si představujeme, že by měl zvládnout a tak dále. A potom máme dva druhy složek, které jsou především zdroj energie a to jsou takzvané sacharidy, kam patří cukry, což je glukóza, fruktóza, neboli to, co s tím vnímáme jako sladké, jako klasicky řepný cukr, kterým si sladíme čaj a patří tam i ovoce. A potom máme Složitější sacharidy, který někdy můžeme taky popisovat jako škroby, a to jsou výrobky typu pečivo, těstoviny, prostě výrobky z mouky, případně brambory, to znamená tam, kde je ten škrob. Jo, a ten ty mají zase vliv na tu energetickou bilanci takovou, že se od nich postupně odsekávají, zjednodušeně řečeno, kousky těch uh, rychlých zdrojů energie a oni to postupně jakoby uvolňují, to znamená, že jsou dlouhodobější zdroje energie. Takže to jsou cukry a škroby a patří to pod sacharidy. No a potom máme tuky a tuky samozřejmě mají spoustu důležitých uh, vlastností pro organismus, kromě toho, že jsou nositeli v tucích rozpustných. Vitaminů, které jsou velmi důležité. Základní pomí, pomůcka zadek bez ADEK, vitamíny, tak zadek bez já si to budu pamatovat do konce života. A vitamin D, dneska víme, že vitamin D je pro každou buňku v lidském těle. Dřív jsem myslel, že je jenom. Kvůli růstu. Dneska víme, že vitamin D je důležitý pro každou buňku v lidském těle a tím pádem v sledování hladiny vitaminu D je velmi důležité. Pak jsou tuky důležité z hlediska tvorby hormonů, protože jsou předstupněm pro tvorby hormonů. Potom jsou tuky důležité samozřejmě jako zdroj energie, ale potom jsou třeba ze 60% i tvoří materiál mozku. To znamená, oni mají i takzvanou strukturální funkci. To znamená, ty tuky lehko konzumujeme v různé formě, buď ve formě rostlinných olejů, olivový olej, řepkový olej a podobně, nebo ve formě živočišných tuků, tuk z masa, tuk z mléka. U tuku z mléka dneska je obrovská renezance o něm a jeho informací, protože se ukazuje, že odpovídá za zabudovávání vápníků do kostí a že v podstatě děti by měly konzumovat především polotučné a plnotučné mléčné výrobky díky tomu, aby měly dostatečné množství mléčného tuku, který umožní vklad vápníku a dalších složek do kostí a ty kosti, aby byly dostatečně silné a pevné a mohly růst do, důlky, do, délky, aby to dítě mohlo růst. A pak jsou tuky samozřejmě důležité i z hlediska imunity, protože oni spolu působí v rámci uh, velmi důležitých metabolických procesů, které chrání ten organismus. A ty tuky mají různé typy. Máme třeba tuky z morských ryb, které jsou zdraví velmi prospěšné, odpovídají za, třeba za tekutost krve, brání vzniku krevních sraženin. Mají tuky, jsou velmi důležité z hlediska fungování to znamená, všechny tyhle tři složky mají svoji danou důležitou funkci v rámci toho jídelníčku a není dobře je omezovat pod určitou úroveň. To znamená, víme, že těch bílkovin potřebujeme spíše více, zejména pokud to dítě sportuje. A potom podle toho typu sportu, jestli je to na spíš vyšší tepové frekvenci, tak je potřebujeme víc těch cukrů a škrobů. A když je to spíše vytrvalostní sport, tak potřebujeme trošku víc těch tuků, protože ty tuky jsou pro fyzickou aktivitu spíše vytrvalostní na nižší tepové frekvenci, takové to jogování a rychlá chůze a pomalejší běh. A když to jsou takové ty aktivity typu dvouminutový sprint, jo, atleti na krátké vzdálenosti, co běhají, nebo uh, dejme, tomu, dejme tomu třeba fotbaloví hrotoví útočníci, kteří potřebují zabrat na 5-8 vteřin a pak se v klidu vydýchají, tak tam jsou, to, tam jsou to zejména cukry a škroby jako ty zdroje energie pro tu svalovou práci. K tomu se ještě dostaneme určitě, k těm sportovcům. Mě teď napadá, jste zmínil, vlastně, že ten příjem by měl dosahovat určitých hodnot. Jak může jako běžný člověk měřit ty hodnoty těch příjmů, prostě všech těch tří kategorií? Já vím, že máme dneska obalové informace. Je to, je to složitý? Ne, ne. Já si myslím, že ta doba hodně pomohla tomu, že kdo ty informace chce získat, tak je získá. Existuje třeba aplikace pro mobilní telefony, velmi jednoduchá, která se jmenuje kalorické tabulky. Tam zadáte výšku, hmotnost, věk, pohlaví, obvod pasu, obvod boku a ono vám to vyplivne ten energetickou, tu energetickou potřebu velmi přesně a sofistikovaně proto, to, když si nabracovali, když si zhubnout nebo když si udržet tělesnou hmotnost. Následně potom to umí ještě snímat čárové kolu potravin, takže já nemusím složitě hledat, co na té potravně kde je 100 gramová tabulka, ale prostě je, přiložím pouze ten mobilní telefon k tomu, k tomu, kve, ne, k tomu čárovému kódu ty potraviny a tam se to automaticky nahraje a já okamžitě online vidím, kolik z těch doporučených hodnot už mám splněno. To znamená, já neustále mám, pod, když chci samozřejmě, pod kontrolou, že třeba je večer mi mě chybí ještě 20 gramů bílkovin. Fajn, vezmu si balení tvarohu, vezmu si půlkovaničky vaničky tvarohu, přejedu přes to tím čárovým kódem, doplním to tam a jsem v pohodě. A tyhle aplikace má ještě jednu obrovskou um výhodu. Ona se umí propojit s chytrýma hodinkama, kterými změřej ten, tu intenzitu toho fyzického výdeje. A co umí? Oni mi umí dopočítat, kolik čeho musím dojíst v poměru těch bílkovin, sacharidů a tuku na základě té tepové frekvence a zase na, na základě toho informace o tom konkrétním člověku, takže já se nemůžu dostat do nedostatku, což je dneska největší problém. Je, je něco, čemu se říká odborně proteinová malnutrice, pro ženy důležitá informace, i když je to o fotbale, tak proteinová malnutrice je startovací problém pro vznik celulitidy. Pro muže je proteinová malnutrice základem k postupnému vyčerpávání a takzvané stagnace při pohybové aktivitě. To znamená, to je to, co potřebujeme, to je to, co potřebujeme vždycky splnit. Já vždycky říkám těm svým, uh, protože zmínil jste se, že máme poradnu, ale těm svým, jakoby, svěřencům, nebo za, to oni, to, nejsou pacienti, oni to jsou to jakoby partneři, já říkám, bílkoviny musíš mít vždycky splněný na konci dne na 100%, sachary, tu, když budeš mít 80, 90, to mě až tak nevadí, ale bílkoviny budeš mít vždycky splněný na 100%. A to je tvoje povinnost, protože bílkoviny ti řídí úplně všechno, ale dneska opravdu je to jednoduchý. Jako Hele, já jsem schopen udělat ten denní zápis té, po to, toho, toho jídelníčku za úrovni třech minut. Jo. A ještě si říkám, když to nemůžeš zrovna přejet, před tím telefonem, prostě tak si to vyfoť. A večer to do té tabulky doplň. Prostě máš tam v kolik jsi to snědl, máš tam konkrétně co si snědl, máš tam i přibližnou gramáž, v těch kalorických tabulkách jsou i recepty, názvy těch pokrmů, takže ve v podstatě kdo chce, a já to teda chci po všech svých klientech. Podle mě, u mě to je tak, že prostě, když ke mně někdo přijde, tak já mu nastavím ty kalorické tabulky tak, jak to má být, na základě změření tělesného složení, konzultace a tak dále, řekneme si, čeho chci dosáhnout. A když přijde a příště to nemá, tak já mu řeknu, ne, tak jako příště už nechoď. Prostě protože pokud já nemám vstupní informace, tak já nemůžu prostě poradit tohle změně a tohle udělej. Na druhou stranu tyhle ta aplikace, tím, že zadarmo, tak jako se mi líbí i to, že on vás to učí. Ono vás to učí, že prostě chybí mít 20 gramů bílkovin, tak já jako 12-letý fotbalista se naučím, že 12 gramů nebo 20 gramů bílkovin můžu vzít v kotyži, můžu vzít cvarohu, můžu vzít ve větším porci jogurtu, můžu si udělat nějaký vajíčka, nebo si vezmu tamhle prostě pět plátků šunky a tohle to všechno mě naučí, že prostě já to dokážu. A Vždycky říkám, jestli budeš dělat ten sport nebo nebudeš dělat sport. Do budoucna je jedna věc, a to, že se naučíš něco o té výživě, to budeš potřebovat celý život. A když se to naučíš včas, tak předejdeš spoustě komplikacím, které třeba nebudou vůbec muset souviset s tím sportem. Budeš manažer, budeš potřebovat taky dobře se stravovat, abys nebyl nemocný. Tak já už teď tuším, že dnešní nebo je nejdelší. Ale <laughs> kolik máme času? <laughs> uh, skvělý. Já na, na závěr té první kapitoly. Uh, možná zase vlastně jako kontroverzní otázku. Já se občas tak jako ptám i, i vlastně jako naopak. My se tady bavíme o tom, uh, co všechno bychom měli uh, mít na té příjmové stránce. A teď jako na druhé straně, jak omezit příjem nezdravých, nezdravých potravin, jako jsou třeba sladkosti. Jo? Bavíme se o dětech a prostě ty sladkosti jsou součástí toho života. Ještě než se dostaneme ke sportovcům. jo. Je to tak, že si musíme uvědomit, že i ta sladkost má svoji funkci a místo. Já velmi rád vždycky říkám, když si dáš tu sladkost, napiš si to těch kalorických tabulek, ono ti to vyleze z nich, tak se ti prostě na 15 minut projít. Nechci fungovat na bázi zákazu, protože zákaz znamená zvyšování stresové zátěže a stresová zátěž znamená špatné fungování metabolismu. A je to opravdu velmi jednoduché, takže já vždycky říkám, hele, když to zapíšeš všechno a bude ti tam přebejvat 15% energetické hodnoty a nějakých 20 gramů, 20 gramů cukru, tak si jdi za 15 minut zaběhat. Za první uděláš něco pro svý srdce, uděláš něco pro svý plíce, vyčistíš si hlavu, budeš mít potom bez problému zase pokračovat v té škole, co potřebuješ a 15 minut není za stolik a splní to ten svůj účel. A je to pořád lepší, než říct nesmíš. A to slovo nesmíš mi dneska víc že prostě opravdu to mozku vyvolává procesy, které nejsou úplně dobrý. Že spíš lepší naučit se, jakoby, dej si toho míň, když máš, nemáš časy zaběhat 15 minut, tak si toho dej půlku. A nebo když máš časy zaběhat víc, tak si klidně dej plnou, tak si dej prostě tu ko, tyčinku, já nebudu tady dělat uh, reklamu, ale prostě nějakou sladkou tyčinku, jenom si potřebuješ uvědomit, že prostě existuje něco jako rovnováha a že je nějaký příjem a nějaký výdej. A když ti vylezá výdej nad příjem, tak ten příjem, uh, tak ten výdej jako vede k hubnutí a když je větší příjem než výdej, tak vede k tloustutí. A když to chceš mít v rovnováze, tak musíš buď omezit ten příjem, anebo zvýšit ten výdej. Ale pořád je to jednoduchá matematika. Super, pojďme teda teď se podívat víc na ty naše sportovce. Já bych asi na úvod se vrátil k tomu, jak se liší ta energetická potřeba mezi běžnými dětmi a sportovci. A teď jestli si to můžeme trošku zkonkretizovat na tu kategorii přípravky do 11 let, žáci do 14-15 let, dorostenci od 16 do, do 19, protože předpokládám, že v tom asi bude nějaký uh, rozdíl a možná neza, nezanedbatelný právě třeba i vzhledem k těm ostatním souvisejícím uh, vlastně činnostem, které ta výživa vlastně jako podporuje, takže u těch třeba žáků to může být v době puberty prostě nějakej růst a podobně. Pojďme zkusit jako, pře, jako umíš jako uvažovat vlastně jako v těch třech věkových kategoriích, uh -huh. jak jsem zmínil. Tak když si to vezme u těch nejmenších dětí, v podstatě jakási přípravka, tak tam stačí přidat jakoby jedno, jednu svačinu navíc a přidat trošku v pitém režimu na úrovni nějakých 400-500 ml těku, tím prostě dopít půlku lahve, nějaké nebo dobré vody, když, je to v podstatě reklama, omlouvám se, ale ne, je to myšleno. Tímto způsobem možná bych více ještě preferoval spíš minerálky, takové jako matonka a další, protože tam potřebuji i vzhledem tomu, že to dítě se potí, tak jako vůbec není chyba to doplnit minerálkou a v podstatě nějaká větší svačina a stačí. Jo? A samozřejmě to dítě má. Snídani, dopolední svačinu ve škole, oběd ve škole, předtréninkovou svačinu, nějaký, potom nějaký potréninkový menší snek, třeba obložený tou prostě ze šunkou a ze sírem a potom má nějakou večeři, případně si, když bude mít ještě večer, hal, tak si hodí pár borůvek do tvarohu a prostě si ještě před spaním klidně může dát misku tvarohu, proč ne? Pak máme tu věkovou kategorii těch starších, jakoby kolem té šesté, sedmé třídy. A tam za první je potřeba si uvědomit, že náročnost těch tréninků, to znamená energetický výdej, se proces zvyšuje. A navíc v téhle věkové kategorii už začínají dvoufázový tréninky. Jednou týdně, někdy i dvakrát týdně mají dvoufázový trénink, protože pokud jsou třeba na sportovní škole, tak oni mají místo tělocviku, tak mají normální trénink a potom mají trénink ještě odpoledne. Tím pádem jako to množství stravy se musí podle mě navýšit, tak jak jsme to počítali, minimálně o 30%. To znamená minimálně dvě svačiny, ne jedna, ale dvě tam musí proběhnout a už se nebojíme v téhle věkové kategorii. Dneska už jsou na trhu firmy, které udělají třeba zjednodušeně řečeno něco na způsob proteinových sportovních nápojů pro tuhle věkovou kategorii, pokud je ta intenzivní zátěž takhle vysoká, ale je potřeba být vedle vypečlivě ve výběru, ale jsou na, jsou na českém trhu firmy, které to umí jo? a dělají to velmi dobře nebo můžeme použít proteinové kaše, můžeme použít prostě spoustu. Dneska existuje výrobku, která nám pomůže navýšit ty bílkoviny, protože bílkoviny jsou zásadní, protože v téhle věkové kategorii ještě navíc dochází k prvnímu růstovému sportu. A to je dneska třeba téma, kterému já se velmi intenzivně věnuji. A omlouvám se za tuhle vložku, ale dneska je změna v tom, že se obrovským způsobem začíná zdůrazňovat něco, čemu se říká růstová predikce. To znamená, ty kluby v téhle věkové kategorii, ať už je to fotbal, ať už je to hokej, začínají řešit to, kolik ty kluci vyrostou. A jestli vůbec má smysl do nich investovat tu energii a ten čas a tak dále, protože třeba jejich růstová predikce je na úrovni 1,72 m. Řeknu příklad. A dneska víme, že v hokeji potřebujete 1,88 m, 1,90 m. V tom fotbalu už je to dneska velmi, velmi podobný. Hele, ten Messi se uživí jeden na celý Španělsko, jo. To znamená takový to, jako si říct, hele, tak on bude sice malý, bude rychle jako Messi. Jo, ale Messi je jenom jeden, že? a všichni ostatní kolem těch metrů 90 mají. A teď si vemte, že ty rodiče se dostávají do velmi složité situace vysvětlit těm dětem, že oni prostě nemají tu růstovou predikci a pro ten klub začínají být nezajímavý. A já se tomhle tématu strašně moc věnu a zjistili jsme, že my s tou stravou jsme schopní opravdu, zcela otevřeně to tady dneska říkám, a je to dokonce téma mý doktorantský práce, je, jsme schopní zvednout tu růstovou predikci na úrovni třeba 8 až 10 cm, když se začíneš včas. Je to opravdu ovlivnitelné tou stravou, ale musí se začít včas, musí se začít opravdu v těch 10-11 deseti, deseti, letech. A pak jsme to schopni opravdu posunout tam, kam, kam si to ty kluby představují. Dneska největší problém nám udělal mistrovství se to v 20 letech, jo? protože český brankář, který by byl vyhlášený lepším, který měl 2 metry. A jednou si všichni trenéři hokejoví vzpomněli, že by mohli mít všichni, že všichni hokejoví brankáři musí mít aspoň 1,90 nebo 1,95, protože to je dneska moderní. Takže dneska prostě kluk, který má růstou prejci, je výborný brankář, ale má růstou z 188, tak je z těch špičkových klubů posílaný prostě pryč. A to prosím mluvím zcela jakoby z vlastní zkušenosti, protože ty kluci k nám přicházejí. Jo? Takže je potřeba si tohle to pohlídat. Pokud to myslím s tím sportem vážně, tak prostě dneska i to, kolik se vyroste, se řeší a je potřeba tomu přizpůsobit tu stravu. A základem je dostatek bílkovin a dostatek tuků z mozkových ryb, jako dvě důležité složky, které mají zásadní vliv na ten růst do té vešky. No a potom jsou, potom jsou dorostenci a tam už, tam jako toho moc jako nedoženeme. Jo? Tam je potřeba udržet zdraví, udržet zdraví šlachy, udržet zdraví svaly, předcházet různým prasklinám, rupturám, podvrknutím a tak dále. Tam víme, že zásadní je podpora pozornosti a tam teda zásadní je pitný režim a tuky z mozkových ryb, protože tvoří až 60% mozkový, mozkový hmoty a víme, že většina zranění paradoxně v této věkové kategorii není ze zápasu, ale je z tréninku z důvodu nepozornosti. Blbě šlápnu, blbě, jako se nedívám se pod nohy, protože nejsem soustředěný, jo. A spousta těch podvrtků, těch horších opakujících se zraní paradoxně přichází nikoli při zápasech, ale na tréninku. Ten zápas není ten zásadní problém. Ano, samozřejmě spousty těžkých zranění vznikají při zápasech, ale jako velký procento, velký procento zranění, který ty hráči vyřadí na relativně dlouhou dobu, vzniká z nepozornosti při tréninku. A tam je zásadní pitný režim, a tam je zásadní prostě tuky z mozkových chry pro fungování mozku a samozřejmě výživa jako taková obecně, protože když nejsem dobře najedený a napitej, tak nejsem schopen fokusovat, takzvaně to je takový hezký nový slovo, fokusovat se na ten problém, co ten, problém, co ten trenér po mně chce. A to se vždycky trenéři hrozně smějou, a říkám, když nebudete mít napitý a na, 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 dobře napitý a na, na, na sportovce, ty fotbalisty, tak vám bude trvat třikrát tolik, než jim vysvětlíte, co po nich chcete, protože ta krev do toho mozku pomalejc. V tom mozku to taky pomalej Běhá. A ve výsledku vy se vydáváte obrovský množství energie a ty kluci, no oni nejsou hloupí, oni jenom prostě nejsou dostatečně vyživení a připraveni na ten trénink, oni podcenili tu přípravu. A potom druhá věc, když chci se posouvat, tak já se musím přetížit. A na to, abych se přetížil, musím mít zase tu energii a zase musím být na to připravený, protože já dělám bojový sporty. A já vím, že prostě teprve v tom pátém, šestém, sedmém kole toho tréninku, kdy už opravdu jete na krev, tak v tu chvíli stoupá ta trénovaná. V tu chvíli jde na ta odolnost vůči ty fyzické nátěži nahoru. Ale vy se tam musíte dopracovat a tam se dopracujete jenom, když budete dobře energeticky připravený od začátku toho tréninku. Jo. Takže to jsou takové docela zásadní věci, které drobný podcenění třeba v tom dorostu svačin, pitního režimu před těma tréninkama a potom vede k tomu, že ty kluci se prostě neposouvají a stagnují. Hmm. My jsme zmínili především, především uh, příjem živin a, a vlastně jako, uh, které jsou ty klíčové. Pojďme se teď ještě podívat, i když už to tady tak jako malinko zaznělo, na, na význam hydratace. Mm -hmm. Zase jako uh, u sportovců ta hydratace je je, je je jiná než u běžné populace. Uh, tak pojďme zase zkusit i třeba říct jako uh, nějaký teda doporučený dávky mm -hmm. nebo, nebo hodnoty, protože uh, zase máme ten režim jako tréninkový, máme zápasový režim, máme ten, ten uh, jako domácí nebo školní režim, ale příjem těch kutin není otázka, jako že to vypiju prostě v jednom okamžiku jako na najednou. To je celou denní, že jo, proces. Tak jestli můžete zkusit přibli lížit jako víc tu hydrataci, zase jako už jako s ohledem na, na, sportovní výkon. Tak, já to rozdělím. Když ten den nic nedělám, tak spotřeba tekutiny je 30 ml na kilogram tělesné hmotnosti. To znamená, když ten kluk má 80 kg, tak 83 je 2400, takže 2 litry 400 ml. Nic nedělám. Pokud tu mám hodinu tréninku, znamená to litr navíc. To samozřejmě nemůžu vypít během tréninku. Kdo zkoušel pít během tréninku, tak ví, že se vypije maximálně 200-250, víc ne. Takže co musím dělat? Musím mít 400 ml před tréninkem. Říká se, že poslední napití by mělo být tak 30 až 40 minut, to znamená dvě hodiny před tím tréninkem už začínám se lehce dopíjet. A potom už před tím tréninkem to jenom trošku doživuju. A po tréninku zase, a to myslím, že je docela dobrý věc, si vlezu na váhu a podívám se, o kolik mi spadla ta váha po tom tréninku. A to je množství tekutin, který musím dopít. To znamená, jestli mi ten trénink znamená pokles hmotnosti o 1,5 kg, tak je to prostě 1,5 litru. Je to tak prostě. A my nespálíme za hodinu a půl prostě kilo tuku, nebo něco takového. Prostě 90% poklesu té je voda. Takže dopiju vodu, raději ty na minerálky než vodu, do, můžu, se, můžu mít použít regenerační nápoje, to znamená doplním i nějaký jonty, doplním elektrolyty a tak dále. No a vlastně to je jako ten výřez a doplním to k tomu denní, té denní potřebě, který je třeba těch 2400 ml ve chvíli, kdy vlastně jako nic nedělám, tak je tam vložený ten trénink a ten může znamenat třeba další dva litry. Jo? A říkám, dobrý téma je opravdu jednou za čas, ne po každém tréninku, ale jednou za čas si prostě po tom tréninku vlíst tu váhu a říct si, no tak fajn, tak je to kilo, kilo deset, tak je to litr, a 100 ml, abych to dopil. Já to nemusím dopít jenom v té vodě. Já si můžu dát nějaké ovoce, já si můžu dát i třeba polívku. Já můžu to tekutiny najít jiným způsobem. Neznamená to, že tam musím si vzít prostě láhev dobré vody a tu celou vypít, nebo láhev minerálky. Můžu najít i jiné zdroje, které jsou bohaté na vodu, jako je třeba meloun, jako je, jako je třeba různé druhy jiného ovoce a tak dále. A ty tekutiny prostě potřebuju, protože mimo jiné pokles, pokles hydratace o 3% znamená pokles výkonnosti do 30%, jo, to jsou obrovské čísla. Jo, to, a navíc pořád, já to tady zdůraznuju, klesá ta pozornost, klesá ta schopnost fokusovat, to je zásadní, jo, protože já potom z čas toho času strávím tím, že nechápu, co se po mně chce a klesá intenzita toho tréninku, a což je tady, jako nešetřím si ten čas, jo, kterýho je prostě málo. Já, se, já jsem nechtěl na tu, na tu hydrataci zapomenout. Nicméně, ještě se vrátím k těm klíčovým živinám. Existuje nějaký optimální poměr těch bílkovin, sacharidu a tuků v tom jídelníčku sportovce, který můžeme tak jako zjednodušit pro ty naše posluchače, Určitě. aby to nešlo úplně do jednotek procent, ale aby měli jako představu tak. prostě v tom vyjádření, než se dostaneme třeba ještě nějakým úplně konkrétním věcem, ale teďka takhle jako obecně. Existuje doporučený běžný poměr živiny, 20% energie z bílkovin, 30% z tuků, 50% ze sacharidů. To je pro běžnou nesportující populaci. Pro sportovce je potřeba říct, že jsou tam dva parametry, které se navyšují. Za prvý ty vzájemné poměry a za druhý ta celková energie. To znamená, když já započítám tu celkovou energii, tak třeba podíl bílkovin může vstoupit na 25%. Tuky se můžou posunout třeba na 35% a tím pádem ty sacharidy klesnou, dejme tomu, na nějakých 60, pardon, na nějakých 40, pardon. Ale ještě je potřeba si uvědomit, že to neznamená, že toho s ním míň, protože zároveň se zvedla ta energetická hodnota. Jo? A říkám, vracím se zpátky k těm kalorickým tabulkám. Tyhle to, ty to umějí krásně. Jo? Ty vám prostě řeknou, hele, chybí tě ještě 100 gramů sacharidů, protože si na tom tréninku spál 150 gramů. Prosím, fabuluju teďka, jenom jako mm -hmm. by mě nikdo nechytal za slovo. To znamená, že ty vzájemné poměry jsou trošku posuný směrem bílkovinám. A potom jsou posunutý k tomu, zdroj energie, který používám převážně. Takže vytrvalostní sportovci spíše k těm tukům, třeba o 5 až 10 a ty rychlostní sportovci spíše ty tuky trošku tlačí dolů a ty sachary tlačí trošičku nahoru. To znamená, tak to můžou, ty sachary můžou klidně vylézt na 55 a ty tuky klesnout někam třeba k 25. Jo? a ty bílkoviny pořád budou kolem těch 30. Je to, je to, potřeba zohledňovat, že tam jsou dva ty parametry. Nejenom ten poměr, ale i ta celkový energetický výdej. To znamená, toho jídla je najednou třeba o 25, a 20, o 30 víc. A my často zmiňujeme a vlastně Uh, jako, jako parametr hodnocení ten sportovní výkon. Mm -hmm. uh, nicméně ten výkon samozřejmě je důležitý, protože tam se jaksi uskutečňují uh, ty góly, minuty, uh, dosažené vzdálenosti, skok do výšky a cokoliv. Nicméně, uh, jakou to má souvislost s regenerací? Protože e, každý si představí, ano, já když chci podat maximální výkon, tak musím správně e, prostě přijímat tu stravu. Nicméně možná, že se trošku opomíjí ten regenerační proces, který podle mě je především prostě u těch starších samozřejmě důležitější. Říká se obecně, e, děti regenerují rychleji. Teď nevím, jestli to je odborně pravda, nebo je, je to, to naprosto pravda. Je to pravda. Tak e, jaký vliv má vlastně jako e, strava na rege my, regeneraci? Když to my veteráni regenerujeme velmi pomalu, ano, je to <laughs> tak. Nejhorší na tom věku není to. To, že nedáte ten výkon a nejhorší je, že regenerujete strašně dlouho. Mm -hmm. to, to je pravda. Je potřeba si uvědomit, že základním postupem pro regeneraci je spánek. To je prostě alfa omega. Dneska hodně pracujeme, a já teda taky, na problematice zlepšení kvality spánku u sportovců. Používáme teďka nově, jsme začali pracovat s melatoninem a třeba s chalátovým, s chlátovým hořčíkem pro chalátový hořčík pro uvolnění svalů a melatonín pro prohloubení kvality spánku, protože dost často vy ten spánek nemůžete natáhnout. Jo? Prostě máte jenom omezený čas na ten spánek a ten melatonín umí jako tělu vlastní hormon prohloubit tu dobu toho hlubokého spánku, kdy, po, kdy dochází k tomu největší největšímu uvolnění a té největší regeneraci. Dneska velmi dobře tohle umí měřit třeba majsasi. Perfektně tohle umí měřit. Jo? Tam jako vůbec bych to uh, nepodceňoval, tenhle ten typ aplikací. Já bych podceňoval spíš to, že vám řeknou druhý den, tak si odpočin, nebo něco takového. To už bych nechal trošku na tom trenérovi, ale ta kvalita změření vlastně kvality a hloupých spánků si myslím, že je velmi důležitá. Jo? Uh, ono to často spolupracuje s tou stravou, protože když si dáte něco, co Moje bohaté na škroby a na tuky, to znamená, řeknu zjednodušeně, svíčkou se šesti a smetanovou omáčku a potom si jdete lehnout, tak ta kvalita spánku je prostě příšerná, protože to tělo musí pracovat celou noc, aby to strávilo a prostě nemá čas na ten odpočinek. Když to, když si dáte zjednodušeně řečeno nějaký, nějaký kuřecí nebo já radši, než kuře mám z krutí steak a dáte si mnou zeleninový svalát, tak to tělo prostě na, tu, na, to trávení potřebuje minimum energie a může se soustředovat na tu regeneraci. A navíc, když tomu pomůžete ještě třeba, třeba tím, že si večer před tím spaním ještě dáte nějaký bílkový Tvarhového typu, tak ty ještě podpoří uvolňování růstového hormonu, který taky prohlubuje tu kvalitu toho spánku. Hmm. Já nejsem fyzioterapeut a nejsem sportovní ani masér, ale co vím, tak se hodně mění názory na stretching během sportovní zátěže. Dřív se říkalo vystrečovat se před tréninkem, vystrečovat se po tréninku. Dneska se, co jsem tak zaslech, tak se říká až několik hodin po tom tréninku, ne hned po tréninku, ale spíš později. Do toho se pouštět nebudu, ale vím, že se to taky mění, že to není pouze o té regeneraci tím spánkem, ale i ta regenerace vlastně stretchingem se mění na to názory a mění se jako pohledy na to, jak to, jak to správně Provádět a zaslechl jsem o tom poměrně hodně a nechci si do toho pouštět. Takže zem, za mě my můžeme regenerovat tou stravou tím, co jíme předtím s spaním jednoznačně. Mluvil jsem tady dva příklady. Svíčková se šesti prostě není optimální večeře, to dovedu si představit, že krutí steak prostě se zeleninovou oblohou a k tomu třeba nějaké brambory, tak je to něco, co tělo dobře stráví a tím pádem musí bude zbude více energie na tu regeneraci. Fast food taky není dobrý řešení. To musím říct, že jedna, jedna z mých věcí, kterou jsem se rozhodl, že do českých sportovců prostě natlučuje, že po vítězném zápase se nechodí do fast foodu že ani po prohraném zápase se nechodí do fast foodu a po tréninku se taky do fast foodu nechodí. Dneska říkám, nechte si to na den volna. Po zápase, který je těžký, to tělo je naprosto vyčerpaný. A vy ho zabijete 150% soli, ještě do toho přepálenými tukama a završíte to nějakou příšerností na bázi sladkosti, jenom abyste dostali hračku z prominutím. A je to, je to jeden z největších nešvarů, který si myslím, že dnešní sportovní populaci a ve vztahu k sportovnímu výkonu a po zátěžový regeneraci prostě je. Ale chci říct, že to není pouze záležitost České republiky. Zažil jsem to v Německu, zažil jsem to v Itálii. Je to prostě celosvětové. Je problém. Ale mě překvapuje, že prostě pořád se o tom málo mluví. Když si vemte, jak, to, jak, po tom zápase jsme všichni vyždímaní, jak po tom těžkém tréninku jsme vyždímaní. A my víme, že v tom fast ta kvalita prostě není. A stejně tam tu nekvalitu dáme. Jo. To není žádná odměna, to, to, tělo jenom dorazí. Jo. A teď si potřebujete, vy se potřebujete po tom, tréninku, po tom zápase těžkým se potřebujete pořádně vyspat. Že. A vy to dorazíte tím letím. Tak jak ten spánek může vypadat? Jak může vypadat ten druhý den? My si oddálíme třeba o 24 hodin nástup té regenerace. Když, to, když já mám potom v sobotu odzavod, hraju zápas, neděli mám volno a v pondělí už mám zase trénovat. No a když, když, když si dám to, co si na močen se tady mluvil, tak já v tom pondělí nejsem připravený protože já jsem tu neděli dnes regeneroval. Prostě bohužel, jako můžeme tady naříkat nad tím, jak se málo peněz v českým sportu a tak dále, ale pořád, jako ty některý, ty některý ty fast foody, když jedete v sobotu večer prostě po d nebo po dalších, jsou plný dětí a dospívajících ve sportovních teplákách, který ještě ten klub mají na zádech a prostě spousta, jsou, spousta tam prostě tím, co byste opravdu nechtěli. Omlouvám se za tuhle vložku. Ne, já se musím úplně upřímně přiznat, že to je věc, která je mi velmi blízká osobně, že přesně po tom čtyřhodinovém výkonu na kole mě nenapadne větší s proměnutím hovadina, než jet do toho fast foodu a ještě to zakončit nějakou zmrzlinou, aby to bylo úplně geniální. A pak se teda divím, že mi druhý den není dobře. Tak je fajn, že před tou padesátkou, jako možná třeba jako mě to docvakne konečně, a, a nastane nějaká změna od, od 3. května. A vy jste už se trošku, Pavel, dotkl té večeře. Já jsem to chtěl říct takhle jako vodní daně. Tak s ohledem, že ten školní systém servíruje především ten oběd, občas i svačiny, samozřejmě, co by mohlo být, jako jako zase zjednodušené, protože chápu, že to tady nemůžeme popsat ani jako exaktně, ani jako dokonale a, a úplně komplexně, by ten rodič měl upřednostňovat jako, jako e, vhodnou snídaní pro sportovce, e, vhodné svačiny, ať už ty do toho školního procesu, pokud si je přibaluje, nebo do toho tréninkového na odpoledne a jak by to teda měl zakončit to večeří, to už jste víceméně řekl, ale pojďme to vzít takhle od ty snídaně až, až do večera. Už jsem tady řekl, že snídat se má. Takže když to dítě není schopno snídat, začínáme tekutou snídaní. To znamená, vezmu jogurt, hodím do toho trošku ovoce, rozmixuju a dám mu to jako tekutinu vypít. Když to budu dělat pravidelně, tak se to tělo postupně naučí. A já to vím, protože jsme otevírali fotbalový akademie, regionální fotbalový akademie, tak jsme přesně řešili ten, ten problém. Je to zážitost pouze 6 týdnů. Pokud já naučím to dítě snídat třeba tekutou snídaní, tak po pěti, šesti, nebo třech týdnech už má schopnost zvládnout i tu snídaní tuší, zjednodušeně řečeno, chleba ze šunku a ze sírem. Jo? Když mi řekne, řekne maminka, on nesnídá, já říkám pouze, o, té, o tom jenom předložit, Jiný typ té snídaně. Ale snídaně prostě pro sportovce musí být. Svačina, tam je to velmi jednoduchý. Tam si vždycky, hele, obloženým toustem nebo zapečeným toustem se kvalitní šonkou, kvalitním sírem, k tomu kousek ovoce, prostě tím nikdy neuděláte chybu. Prostě tam nemáte co udělat špatně. Vy můžete tento zapít, nebo ho udělat na studeno a dát tam třeba pomazánkový maso, nebo správně pomazánkové. Můžete tam dát žerve, můžete tam dát spoustu bílkovin. A je to takový, že to dáte do té ruky a fakt to sní, sníte. Jo, není potřeba se s tím jako vymýšlet. Jako je super, když v sobotu k snídani prostě víte, že jako nikam se nejde, tak si uděláte vajíčka. Super, ale kdo to bude dělat v pondělí nebo v úterý? Skoro nikdo. Jo, ale o tom víkendu jako to opravdu problém není. Pak máme školní oběd. A pak je předtréninková svačina, by měla být. A tam to zase může být zjednodušeně řečeno. Vezmu prostě nějaký vložky, vločky, sušený ovoce, přeluju to prostě trošku mlíka, nebo to dám do toho jogurtu, nevymýšlím žádný specialitky, zamíchám to, nechám to chvilku, nechám to chvilku a prostě to sním. Jo. A když to nelze, musí toto to mít to dítě sebou, no tak si dneska už můžu koupit, dneska je spoustu proteinových, proteinových tekutých nápojů, který mají svou kvalitu, jenom je potřeba si pohlídat, aby to nemělo víc tuku a cukru než těch bílkovin, protože samozřejmě i spoustu uh, potravy, které mají napsáno obrovským, způsob, obrovským písmem na sobě proteina, těch proteinů neboli těch bílkovin je tam relativně málo a je tam obrovský množství cukru a tuku, ale jsou na, jsou na, na českém trhu velmi dobrý produkty, které splňují všechny tyhle podmínky. K tomu si prostě vezmu nějaký ovoce, který je zabalený, takže pomeranč nebo banán, prostě aby to mělo nějakou, nějakou bych řekl, uh, hygienickou, hygienickou čistotu, abych prostě to nemusel celý den někde válet a potom to, jo, to znamená, bylo by to, bylo by to ve obalu, nebo si to vezmu už z domova, když to bude jabko, pak mám, a omeju si ho někde, pak mám trénink. Po tréninku já se nebráním ani proteinovým koktejlům prostě k dané věkové kategorii, když vím, že, že uh, to dítě bylo celý den z domova, tak prostě nebude si sebou táhnout tašku, která dvě třetiny bude jenom jídlo. Jo? Takže si dovedu představit, že tam prostě dáte sušený nasypanej do lávičky protein, který za, rozmícháte v s vodou, vypije se to a za hodinu, za hodinu, když je večeře, tak to úplně stačí, jo? protože ono to vlastně na tu první hodinu po tom tréninku potře, pokryje to, co je potřeba. Když to dítě je hodně hubený, tak tam dám složky, které jsou i bohatý na sachary, na tuky, takzvaný gainry. Když to dítě spíše takový jako na hraně, tak tam dám spíše jenom ten takzvaný whey neboli syrovátkový protein. Jo, je to velmi jednoduchý. Jo, tam, není, tam není potřeba z toho dělat žádnou složitou situaci. Pak je večeře, ta by měla být cca do hodiny až hodiny a půl po této dávce bílkovinné energie a pak můžete řešit druhou večeři nebo ne, podle toho, jestli se vám to vyjde do těch kalorických tabulek. Jako není potřeba z toho dělat žádnou, žádnou složitou záležitost, je potřeba to pouze plánovat. Jo. Jako já vždycky učím ty svý svěřence nebo klienty, to, že je potřeba to plánovat jako všechno ostatní. Prostě oni vědí, že v úterý se píše písemka, takže se musí od neděle na to učit. Tak úplně stejně vědí, že v úterý je trénink, tak prostě od neděle si musí pohlídat, aby v pondělí měli nakoupeno a připraveno a v úterý si to jenom zalejo jako nejhorší je, že ty kluci jsou schopní to nechat doma a pak maminky za nima dojíždějí automá a dovážejí je svačinu, což mi připadá, že je úplná šílenost. Jo. Hmm. prostě ten sportovec, pokud to bere, vážně, tak by prostě měl o těchto těch věcech prostě přemýšlet tím způsobem, že to je jeho starost a ne starost těch rodičů. Starost těch rodičů je, aby to nakoupili, aby to prostě v té lednici bylo připravené. Uh, myslím si, že by ty kluci a holky se měli spolu podílet na tvorbě těch svačin, a potom to, že si to vemou, tak to je teda jejich povinnost 100 a ne aby to řešili rodiče. Rodiče mají spoustu jiných povinností, jo. Ale tohle to je jejich povinnost, teda opravdu není, jo. Prostě plánovat, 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 je to potřeba jako všechno ostatní. Prostě věnuju tomu obrovské množství času. V podstatě já vždycky říkám, hele, věnuješ tomu svůj veškerý volný čas, jo. Ty seš buď ve škole nebo jsi na tréninku, anebo jsi doma a učíš se do školy, nebo se připravuješ na trénink a maximálně pár minut času máš prostě na nějaký volno. Pořád máš v ruce ten mobilní telefon, tak ho použij těm kalorickým tabulkám. To ti bude tři minuty trvat a 30 minut se potom dívej na ten TikTok. To mi je úplně jedno. Ale ty kalorické tabulky prostě zapíš A pak to má nějakou hlavu a patu. Hmm. Jako jsme, hele, ty kluci jsou postupně vedený k nějakému profesionalismu. A když teda nejsme schopni dosáhnout toho profesionalismu třeba na úrovni těch trenérů, tak aspoň z té druhé strany prostě pojďme to podporovat. Protože jako když se nebou živit tím sportem, tak stejně jim to pro ten život bude důležitý. Stejně to v tom celoživotně budou potřebovat. Jo? Tak a když se to naučí teď, tak o to líp, že jo. Vy jste zmínil to plánování. Když bych e, to trochu pootočil e, jako z jiného úhlu pohledu, jak nebo může se líšit to, to plánování, toho stravování uh, v tom jako uh, tréninkovém režimu, v zápasovém režimu. Uh, je rozdíl mezi ve fotbale klasicky přípravky hrajou většinou ty, ty, ty turnajové systémy, že tam jsou třeba celý dopoledne nebo odpoledne, u těch starších kategorií oni už mají o víkendu ten klasický jeden zápas. Uh, a nebo jsou ty volné, volné dny, jo, kdy se vlastně jako vůbec netrénuje. Musí ten rodič a, a hráč nebo hráčka e, jako opravdu řešit každý den nebo, nebo se to dá tak jako, jako zoptimalizovat, že to je vlastně jako pořád stejný, i když třeba ten jeden den ten, ten, ten trénink není a nejdu na ten, na ten hambáč někam do, do fast foodu. Nebo se musí ten pohled brát opravdu i na to, uh, jestli to je prostě volný den, nebo jenom tréninková zátěž, anebo potom to zapasová. Ono, ono záleží, kolik je volných dnů je. Pokud někdo trénuje dvakrát v týdnu, tak to samozřejmě musíme trošku zohledňovat. Pokud někdo trénuje čtyřikrát v týdnu, tak to prostě je furt stejný, a stejný. jako se. Zásadní je, že sportovní výživa začíná večeří. Sportovec nezačíná den snídaní. Sportovec začíná večeří protože doplňuje energii, kterou spotřeboval během toho dne a připravuje to tělo na podporu té regenerace obnov zásob energie na další den. A to snídaní to, jenom už doplňuje, doživuje, ale když podcením tu večeři, zejména před zápasem nebo před turnajem, tak druhý den, jako docela šla vodu, jo, je potřeba na to opravdu myslet. A druhá věc je před tím turnajem nebo před tím zápasem opravdu jít včas spát. A když vidím, že mám problém, tak si to klidně můžu podpořit tím melatoninem, můžu si to podpořit i tím hořčíkem, prostě, abych se opravdu vyspal a šel do toho zápasu připravený. A pak už, když je to turnajová záležitost těch přípravek, tak už to jenom doživu, prostě nějakým ovocem, nějakýma piškotama. Stejně mezi těma zápasama, oni nemají 5-6 hodin, oni mají mezi mezi těma zápasama půl hodiny, tři čtvrtě hodiny. No tak je to takový, že tam prostě ty rodiče vezmou nějakou, nějakou misku tam do toho na kráji ovoce, dají k tomu piškoty, dají k tomu nějaký, dají k tomu nějaký nějaký ovocný peré, jo, případně udělají malý zapečený toustíky, že rozpůluje ještě na třetinky ze šunku a ze sírem, aby to v podstatě bylo na dvě kousnutí a rozpustilo se to v puse. Prostě ten den se na zdravou výživu nehraje, tam hrajeme pouze na tu energii, jo, tam potřebuji dotlačit energii, potřebuji dotlačit tekutiny a jako to, že si někdo dá z jednou řečeno snickersku, tak se nic hrozního nestane. Katastrofa se stane, když si tam párek v protože to není energetická bomba, to je bomba, která zabije moje stravo ale energetické tyčinky i třeba typu sladkých tyčinek na těch turnajích, pokud si to třeba rozdělí na dvě, na dvě části mezi dva zápasy a s ním vždycky jenom půlku, nebo někdy jsou ty tyčinky rozdělené na tady takový dva bobíky, tak to je tak akorát, že jo, a v tu chvíli asi si nehraju na zdravou stravu, já potřebuji dodat tu energii, aby mi to chutnalo, aby mě to prostě nastartovalo, aby to mělo to, ale to je jenom na ten zápas, jo, nebo na ten turnaj. Jo? Hmm. Na druhou stranu, když je to jeden zápas, tak prostě pořádná večeře, ráno snídaně, k tomu nějakou svačinu, potom odmakám ten zápas, prostě pak po zápase normální v oběd, ne žádný fast food a večeři a pokračuju. Hmm. Tam bych jenom řekl jednu věc, je potřeba si uvědomit, že ten zápas nebo ten turnaj je i o stresu a stres se bere až 25 až 30 energie. Jo, jako málo se o tom mluví, jo ale stres zvyšuje energetický výdej i v klidu až o 30%, od 20 až 30% podle toho. Všichni to známe, buší nám srdce a to jsme jenom třeba diváci jako rodiče, jo? a ty, ty hráči jsou taky, teď to vidíte, oni jsou nadstartovaní a těšejí se, tak ten energetický výdej je obrovský a tam je potřeba tlačit ty svačinky daleko častějíc, v menších porcích, ale častějíc, protože prostě to tělo jede prostě na 130% výkonu a ještě tam prostě při tom zápase se opravdu vyždíme zejména o těch turnajích. Takže potom většinou těch turnajích vyhrávají ty, kteří jsou dobře připravení od té večeře až do toho třeba, když je to celý dopoledne, tak potom ty poslední zápasy takzvaně tahaj nohy, že jo? ty, co mají, jsou blbě připravený energeticky. A to nemusí být pouze o tom, že mají málo natrénováno, to může prostě být o tom, že jsou jenom špatně připravení i z hlediska energie. A o těch svačinkách to prostě jednoznačně je. Jo. A Uh, pak to, ten výkon vypadá tak, jak vypadá. No a navíc, teda, když to potom zabijou těm fast foodem, tak to tělo jako má 48 hodin co dělat. Jo. Ne 24, ale ještě klidně 48. Jo. Takže tohle je potřeba si zohlednit. Prostě sportovní výživa začíná večeří, večeře doplňuje energii za ten, co mi chybělo za ten spotřebovaný den a připravuje mě na ten další den. Já tam potřebuji nějaký škroby, dejme tomu rýži, potřebuji tam nějaký bílkoviny, dejme tomu a maso, rybu a potřebují tam nějaký antioxidanty, to se má zeleninu, něco, co čistí ten organismus a chrání ho proti únavě. Hmm. A tohle to prostě musí být v té večeři. A prostě kdo podceňuje večeři, tak druhý den je mrtvej. Jo? Prostě nepodá ten výkon, protože část energie musí žere stres. Navíc on prostě zjistí, on si uvědomí, že jako podcenil tu večeři, takže si sám sobě vytváří taky stres. To je potom jako docela zásadní, jo? to se taky málo zdůrazňuje. Jako fungování hlavy ve chvíli, kdy já vím, že dělám všechno dobře tak, jak bych to měl dělat dobře a opravdu víc jsem pro to udělat nemohl a mám čistý svědomí, znamená, že do toho zápasu nastupuju na 100% připravený. Prostě udělal jsem všechno tak, jak měl a teď to prodám. Ve chvíli, kdy vím, že den předtím jsem to ušulil, ráno jsem to tak jako prostě nestíhal, protože jsem vstal pozdě, tak najednou tam přijdu a jsem takhle rozklepaný a ještě začal ten zápas, protože vím, že prostě všechno je špatně. A já tam teďka mám v tomhle tom stavu mám předvíst nějaký výkon. No tak občas to vyjde, ale dost často nevíde. Někdy ta hlava je na toli silná, že mě zmáčkne a já to udělám, ale potom ta regenerace je teda o to těžší, protože si hrábnu úplně do těch nejhlubších Ale když prostě já naučím se zpracovat s tou stravou, naučím se pracovat na tom tréninku, tak není žádný důvod, abych tam ten výkon nepředvedl prostě už i tohle bychom měli těm sportovcům vysvětlovat, že prostě když budou dělat všechno dobře, tak není žádný důvod pro to, aby nebyli schopní prodat to, co natrénovali. A ten zápas je přece vyvrcholením. Jo? My jsme celý týden makali na tom, aby jsme vám tady teďka rodiče ukázali, co jsme se naučili a dali jsme tomu prostě úplně všechno. Hele, prohrát se může, to všichni víme. Ale když tam vidím, že ty kluci tam nechají úplně všechno, půj, jsem nadšený když vidím, že to stojí za prd s prominutím, protože tahají nohy, protože prostě den předtím to podcenili, tak mě to taky štve jako rodiče. Mm -hmm. Já chci vidět prostě, já chci vidět stoprocentní výkon. A to, že se prohrá, tak se prohrá. To se může stát. Tak já myslím, že ten ten vzkaz od vás je tady úplně jako jasný. Já teď mám ještě jedno téma, který... E si myslím před těmi 15 lety, kdy jsme se potkali, tak bylo tak trochu v plenkách. nicméně věřím, že teď už to není takové tabu. jak je to vlastně s běžnou stravou, zdravou stravou, zdravou pro sportovce versus s výživovými doplňky? Zjednodušeně řečeno, v určitý situaci se to prostě bez těch výživových doplňků udělat nedá. Podle mě věková kategorie 14-15 let, tímž čímž nemyslím pouze jako klasický kapsle, ale myslím třeba proteinový koktejly, myslím nějaký elektrolyty, myslím nějaký energetický tyčinky, prostě bez toho, když už ten, ta intenzita toho tréninku je opravdu vysoká, tak se to prostě bez těch doplňků stravy udělat nedá. Na druhou stranu, dneska je třeba obrovský téma kreatín a já si myslím, že kreatín prostě není pod pro věkou kategorii 18 let prostě vhodnej. Jo, dneska se, to, dneska se, to, tlačí do 14 letech, 15 letech kluku. Já si myslím, že to je velmi rizikový třeba ve vztahu k ledvě nám, i ve vztahu třeba růstu tý svalových hmoty a tak dále. Já jsem zásadně proti. I když existuje spoustu argumentů i vědeckých studií, které říkají, že to vlastně není žádný problém, já si prostě myslím, že to problém je. A že bychom to neměli dělat. Že bychom měli mít proteiny, měli bychom mít sacharidy, měli bychom mít vitamíny, měli bychom mít minerální látky, to s tím nemám vůbec žádný problém. Jo, naopak prostě, když někdo během tréninkového procesu dejme tomu u cyklisty, otočí třikrát svůj bazální metabolismus, tak nemůže mít stejnou potřebu vitamínu C jako člověk, který sedí u počítače, stejná věková kategorie. Prostě 80 mg vitamínu C mu prostě stačit nebude. To tak prostě je. Když už jenom prostě logickou úvahou, jo. A je potřeba, a to je, myslím, zásadní, udělat nový výživový doporučení pro tyhle věkové kategorie sportovců, protože intenzita sportovní na, na zátěže pruce zrostla za posledních 40 let jednoznačně a ty výživové doporučení jsou pořád stejný. Nikdo to nezohledňuje. Ono, možná se trošku navýšily bílkoviny, ale to je všechno. Jo. A nikdo už neřekl, o kolik víc vitamínů, o kolik víc minerálních látek, o kolik víc hořčíků, o kolik víc vápníků. Vápník odpovídá za svou kontrakci. A když ten, když, ten, vápník není v té stravě, tak co to tělo udělá? Šáhne se do kosti. Výsledkem je, když se tam bude příliš často, unavová zlomenina. Že Tohle to všechno je potřeba zohledňovat. Jo. To znamená, já jsem přesvědčený o tom, ale, že bez těch doplňků stravy to nejde, ale, a jedno velký ale. Musí mít v pořádku ten základní jídelníček. Tam prostě musí být určitá kvalita. A pak mám šanci z těch doplňků stravy něco dostat. Když ty doplňky stravy vlastně hasí to, co já jsem s proměnutím podělal v tom jídelníčku, a omlouvám se za to slovo, ale prostě to tak je tak to žádný zásadní efekt mít nebude, akorát se to vyrovná na nějakou nulu, ale výsledek, jak to nepřinese, ty doplňky stravy mají doplňovat běžnou a to je, myslím, že správně napsáno. Nenahrazuje pestrou stravu, přesně tak, oni nenahrazují pestrou stravu, ale je pravda, že ty sportovci mají omezený čas na to jídlo, Někdy se prostě ne, někdy, není čas na to vlastně, kdybych to měl jíst v tom klasickém jídle, tak já nemám na to čas, prostě protože mám třeba dopolední trénink, odpolední trénink a měl bych tam dát dvě jídla a já prostě vím, že je, když si dám prostě maso, tak mi to bude trávit kolem čtyř hodin a já tam mám prostě dejme tomu 6 hodin, no tak jako nemůžu si dát dvě porce je, toho... toho Dejme tomu velmi kvalitní šunky, a ještě k tomu třeba nějakého kuřecího, kuřecího stejku, no tak tam jednu tu porci můžu si pomoct s těma proteinovými koktejlami, ale ta kvalita té stravy tam stejně musí nějaká mít. Stejně tam musí být jako nějaká úroveň toho stravování, aby to mělo šanci uh, ty doplňky mi pomoct. Takže za mě mění se to, posouvá se to níž, protože, protože dneska už je možnost vlastně mít doplňky stravy, které neobsahují některé látky, které nejsou vhodné pro ty, pro ty mladší věkové kategorie. Já říkám, bez problému používám proteinové koktejly, používám bez problému gainery, nemám problémy s vitaminem C, nemám problémy s peptidama, nemám problémy nemám problémy s hostčíkem, nemám problémy s olejem a jako taky mám to v žádném případě, ale všechno to znamená budeš mít zapsaný jídelníček, ten jídelníček bude mít nějakou kvalitu a potom máme šanci těma doplňkama stravy to posunout zase v kousíček dál. To zcela ano. Super. Jedno téma už skoro na závěr. Červený vykřičník. Energetické nápoje. Ach. To je peklo. Tak. Můj příspěvek DVTV měl přes 90 tisíc letnutí a dozvěděl jsem se, že byl promítán na základních školách jako velmi důležitý studijní materiál pro ty studenty. A jsem tomu velmi rád, protože problém je v tom, že energetické nápoje nemají svoji legislativu. To znamená, v podstatě všechno, co obsahuje energie, by mohlo být napsáno jako energetický nápoj. Z jednoho je voda ze šťávou. Může být taky energetický nápoj. Ale my se tady bavíme o nápojích, které jsou bohaté na kofein. A dneska víme, že ten kofein v nich je možná ten nejmenší problém. Jsou tam glukoronolakton, jsou tam další důležité složky, které Můžou podporovat excitaci mozku. A dneska víme, že ta excitace mozku může být riziková, zejména pokud se skombinuje s fyzickým vyčerpáním a s dehydratací, což samozřejmě tady může nastat. Takže já jsem zastánce toho, že by energetické nápoje měly mít věkové omezení. A můj názor je, že minimálně těch 18 let. Jako, jako někdo říká 15, já si myslím, že 18. A je to i z toho důvodu, že dost často se kombinují s alkoholem, což je teda velké peklo, velké peklo. Ale co bych měl říct na druhou stranu, na stranu na podporu nebo na ochranu těch energetických nápojů, je, že většina těch zdravotních problémů, které jsou popisovány, tak většinou jsou v kombinaci s nějakými buď drogami, nebo alkoholem, nebo s velmi těžkým vyčerpáním. A je potřeba si uvědomit, že původní místo těch energetických nápojů bylo zjednodušeně řečeno pro řidiče kamionů, který potřebou někam dojet, aby vlastně udrželi tu pozornost. A to, že se z toho posunulo jako celosvětový fenomén a spousta sportovců se fotí na TikToky a na Instagramy prostě s různýma energetickými nápojemi, víme, víme aféru Prime, že jo, podobně, že existuje aspoň nějaké doporučení v rámci Evropské unie, které říká, že by mělo být nějaké omezení v množství kofeinu na tu jednu porci, což některé ty známé značky splňují a zrovna ten Prime to teda tvrdě přestřelil, tam mě bylo 200 mg kofeinu, pokud si dobře pamatuju. Tak samozřejmě je to, je to velká diskuze. Osobně jsem proti tomu, aby energetické nápoje byly součástí pitného režimu do 18 let. A myslím si, že to je správně. Když se schválí 15 let, tak ať je to 15 let. Jako jsem zastánce toho, že má to možná zdravotní rizika, zejména v kombinaci, když těch nápojů je víc za ten den. Jo? Když si dáte jeden, tak v podstatě, vím, že to bez znít hrozně, se nic strašného v podstatě nestane. Jako samozřejmě, když to bude desetileté dítě, tak ano, ale když to bude prostě teenager, prostě 16-17 let, tak a dá si občas nějaký energetický nápoj, tak ho to okamžitě, neznamená to, že okamžitě končí v nemocnici. Ale ve chvíli, kdy to skombinuje s nedostatkem spánku, kdy to skombinuje s fyzickým vyčerpáním, jde ještě na nějakou diskotéku a tam si dá dva ty nápoje, někdy i tři, tak už to problém může být poměrně velký a ty popisy týkající se srdečních a a další věcí jsou poměrně přesné. Jo. Takže trošičku, trošičku bychom měli to dostat do nějakých mantinelů, tak jako se třeba udělali ty mantinely na ty takzvané puky, což byly takový, co jsou takový ty sáčky prostě s tabákem, které jednu dobu, si to víte sám, jsme to sbírali po všech prostě hřištích, válo se to všude prostě a kluci 13, 14 let prostě, tím, že to bylo volně prodejné, se to nakupovali a prostě zase uh, tlak Instagramu a dalších TikToků ukazoval, že to je to nejlepší, co můžete udělat pro svůj sportovní výkon a, a Naštěstí se podařilo to nějakým způsobem dostat trošku pod kontrolou. Tak úplně stejně si myslím, že by se to mělo trošku dostat pod kontrolu v případě těch energetických nápojů. Chápu. Já bych rád zakončil dnešní podcast něčím pozitivnějším, nicméně je potřeba poukázat i na různá nebezpečí nebo rizika, která plynou vlastně s tím, s tou problematikou stravování. Uh, já myslím, že to téma by bylo na další hodiny a hodiny. Uh, určitě já můžu už teď říct, uh, že uh, pokud uh, máte zájem dozvědět se o té problematice uh, něco více nebo potřebujete poradit, uh, tak se můžete obrátit na Pavla Suchánka a najdete na, na Google prostě všechny odkazy, jak ho kontaktovat v jeho poradně. Takže tohle to říkám předem a, a teď už nezbývá, než se rozloučit a poděkovat. To je pro dnešní všechno. Děkuji Pavlovi Suchánkovi, že si udělal na nás čas a všem posluchačům, kteří dnešní podcast doposlouchali, až sem děkuji za přízeň a těším se na sledanou u dalšího dílu podcastu Klička s Kličkou. Pavle, ještě děkuji a máte poslední slovo na závěr. Tak já děkuji za pozvání, velmi si toho vážím. Tomáši, držím vám palce, aby se vám podcast dobře rozvíjel a já jenom za sebe chci říct jednu věc. Když už jíte, tak jste správně, protože jíst musíme. Tak pojďme věnovat ten čas tomu, abychom jedli správně, pomáhali tomu našemu tělu, pomáhali tomu našemu sportovnímu výkonu a nebrzdili ho a nepotrhávali mu nohy. Držím vám všem moc palce a přeju krásný den. Ještě jednou díky a vidíme se někdy příště.